Minule v Ninjago. Připrav mi vojsko, je čas vyhubit tyhle pašeráky jednou provždy. Nejsi tady kvůli Hondovu začení, ale jako jeden z nejlepších vyjednávačů. Pojedeš se mnou. Ari ne, jedeš taky. Na ně! Nebudeme bojovat. Celou armádu bychom neporazili. Najděte je a jeho zmrazte. Bude z ní. Moment, to jsme si... Dohlídni mi na něj a dokončí výcvik. Moje zvířátko, zastavte je! Raz teď bude ještě víc nebezpečný. Musíme najít prvního mistra stavitele. Ninja! Potřeboval jste něco? Procházal jsem si vaši poslední objednávku. Jak to, že je cena tak vysoká? Jen o pár korun. O 100 000! S Rzovou s tím problém neměl. Obavíme, že je vaše loutka. Jak se... Opovažujete takto mluvit o kapitánovi? Odpoledne dorazí kontrola. Vsadím se, že skončíte v base a teď zmizte. Jistě, pane. Co si o sobě ten panák myslí? Jo, kuchař? Norrington Troubo. Angažuje se v těch zbraních. Za mě funguje. Nemíř na mě! Tak co s nima je? Nic. Jde o jejich cenu. Vždyť, ale jako vždy. To sice jo, ale nechal jsem s Rzovou se podepsat smlouvu o 100 000 víc a ty jsem si ulil. Tak to máte blbý. My to máme blbý? Jedeš v tom se mnou. Ale klid, mám tohle. V této zprávě žádá Gandalf Norringtona o vojenskou podporu, ale do rukou se mu to nedostalo. Proč mi to říkáte? Protože jsem si vybral stranu. Obsazení Port Royal by nám dost pomohlo. Dobrá, povedeš útok. Norringtona chce živého, zbytek je mi jedno. Spolehni se. Potřebuji, abyste udělal toto. Hej! Potřebuji, abyste dojeli pro zásoby do Tortugy. Je to daleko, ale dobrá, pane správče. Myslíte si, že bych něco udělal, kdyby splácel čas přes salovaným? Ukažte mi mé pracoviště. Jistě, pojďte za mnou. Lovče, nastav kurz. Správce to dokázal. Poplach, útočí na nás! Co se děje? Napadli nás, zůstaňte tady. Je čas ovládnout moře Davy Jonesy. Co to? Záládu vydělal. Chceš, že ty mozuji, musím pryč. Musím nevrátit. Vraťte se, zbabělci! Skončil jste. Nemyslím si. Uvidíme se. Rád vás zase vidím, doktore. Jak se vám povedlo najít černou perlu? Je to dlouhý příběh, hlavně, že máme navrh. Za zradu jste zatčen. Správce mě donutil. Váš podíl vám taky nutil zatknout. Doufám, že jste se už posunuli. Už víme, kde najdeme dokumenty k prvnímu mistru stavit. Pokračování příště.